Zasloužili se o nespočet humorných scének a úsměvných hlášek. Seriálové manželství Boba a Heluš je jedna velká komediální válka, která diváky Ordinace v Růžové zahradě 2 nepřestává bavit. A to i díky skvělým hereckým výkonům Martina Zounara a Martiny Randové. Zasmějte se znovu, tady jsou jejich nejlepší hlášky. Ty seš válku. To ti přijde draho. No Bohdane! Promiň! Ale no prosím tě! Bolí to! Ajajaj! Tě zabiju! Vždyť je to krem na boty! Čo, ale pěkně tě to vypnulo. To je lepší než banácký štuk, čeječe. Ježiši, co to je? Jsi chtěl přece napapat, ne? To jsou červy! Pojď ke mně, štrudličku. Ty jsi se zbláznil. Prosím tě, nech toho to děláš. Že mě to chutnalo. Máte se tu dobře. Pojď. Já jdu do kina, čau. Otevře. Nazdar. To je hnusný! Prosím tě... Ty no, jeden hajzliku, jeden! Tak ty mě budeš ještě buríky na nos, jo? Dobytku jeden! Šuzo jedna! No tak ty si na mě budeš ještě otvírat hubu! A co? Škemrej o odpuštění! Prosím!